Novinky z české a slovenské scény přináší magazín Help Music. Vítejte u Plevelu, milujeme zprávy z nižší společnosti. A víme, že vy tiež. Dneska jsme netradičně v Jindřišský věži, to je taková věž v Jindřišský, logicky, 500 let starý barák, a vevnitř je úplně nový vybetonovaný barák, a i nahoře sedíme my, tady nad náma je střecha, ta je z kamení, takže nějaký magor před asi 500 lety vytáhl sem nahoru kyblíkama prostě 20 tun kamení, natlouk to na střechu a před třeba rokama udělali tady vejtah, to naštve. Tak ještě pokračujte, co se to všechno dá robit. Tady se dějou koncerty a taky se tady dějou třeba svatby. Ano, a už víme, že pohreby teda se to nerobí. Jsou sobáše. Sobáše? A my máme tiež svatby, si představ. Fakt? Aha. A, no, tak ono. Tak, a co vás čeká? Abraxas vydává po 6 letech novou desku. Kabáti stavají záhadnou konstrukci na okraji Prahy. Na veřejnost se dostaly útržky závěti Kurta Cobaina. Rokové superhvězdy orodují za medvědě extrementy. Axl Rose se angažoval jako další hvězda v případě poprav australských pašeráků v Indonésii. No. Co? No Plevel startuje. Já to neřeknu. Plevel startuje. Český hudební zprávy vám přináší Help Music, ty slovenský tady Linda. Ano, to jsem já. A ty světové sám Satan. Myslíš Satan Klaus, ten co nosí ty dárky, ne? Ne, Satan, víš, lebo teraz hokejová tematika, jdeme. Co si myslíte, že je na téhle fotce? Jasně, nějaký chlápek, který chrápe v dodávce. Když vám ale řeknu, že to je ve skutečnosti dodávka vypsaný fixy a v ní je nějaký úplně cizí, neznámý vykalenec, který si takhle ustlal v tom autě na Majálesu, tak to zní docela vtipně, ne? A nebo teda, to je pravda, to je vlastně někdo třeba z fixy a je to celý kachna, ale to já fakt nevím. Kapela Abraxas po 6 rokoch vydává nový album Klid. Tak se ten album volá. A hovoria, že je zo všetkých albumov, ktoré vydali, najsvižnejší. Čo vzhľadom na to, ako sa album volá a na vek interpretov, je celkom diskutabilné. Uvidíte sami v ďalšej časti. V pražských Modřanech vyrůstá obří konstrukce pro lajky neznámého účelu. Nám se ale podařilo zjistit, že si kabát staví takovou malou venkovní zkušebničku. Bratru 70 metrů šířka, 20 hloubka, 15 vejška. Napůjčovali si lešení odevšať a zbytek nakradli. Právě proto už není lešení na chrámu svatého Mikuláše, na chrámu svatého Víta a dokonce voškubali i Orloj. A důvod? Open air turné kabátu je za dveřma, takže velká generálka. A protože jsou to magoři a chtějí všechno největší a obrovský, tak si to musí taky postavit, jestli vůbec to, co vymysleli, jako existuje, jestli to třeba zkompletují ten materiál a tak. A pro jistotu mají celý dvakrát, že ty turné budou tak rychlí, že by to nestíhali stavět. Takže 180 tun oceli na cestách je slušný metal. Mimochodem, věděli jste, že kdybych teď z této věže dolů vyplivl žvejkačku, tak je to tak vysoko, že to nabere takovou rychlost, že to dole někomu přerazí nohu. Štyria z piatich pôvodných členov Supper Lesbians sú teraz kapela Portless a tí prišli s novým hokejovým songom s názvom Little Boy. Lebo vraj, každý hokejista bol niekedy malým chlapcom. Strašne veľká myšlienka. A že pôvodne mal byť tento song venovaný Jardovi Jágrovi, ale hokej patrí všetkým a tým pádom aj tento song by mal patriť všetkým. Tak hádam to ten Jarda pochopí. Kurt Cobain, to je asi teraz téma číslo 1. Potom, čo vyšiel dokument Montage of a Hack, zase slúbil režisér nový album. A teda nie, že Kurt vyjde z mŕtvych, ale že sa použijú nahrávky, ktoré u neho našli v domácom štúdiu. A že máme očakávať Kurta v podobe naozaj takú, ako sme ešte nepočuli, a že teda nebude žiadna Nirvana. V tom dokumentu je ukázaná i Kurtova závěť, ve který je jasně vyřešený na opatrovnictví jeho dcery Frances Bean. Na prvním místě je samozřejmě Courtney Love, ale na dalších místech už nejsou Kurtovi rodiče. Dokonce je tam naprosto jasně řečený, že si Kurt nepřeje, aby kdykoliv v budoucnu i se staly jeho rodiče opatrovníky jeho vnučky. Na druhou stranu to asi dá pochopit, protože pokud jeho rodiče dokázali vychovat takovýho magora, jakým Kurt bez pochyby byl a taky blbě skončil, tak si prostě Kurt přál pro svoji dceru asi mnohem lepší servis.
Čo si zase nemyslíme, že Courtney je ten najlepší človek, ktorý by mal vychovávať nejaké dieťa? Dobre, my to nesúdime, je to jej vec. Courtney má aj tak teraz iné problémy a to, že sa rozhodla vydať svoju autobiografiu. Typek došiel, napísal to a malo to teraz vyjsť. Ale sa s ňou súdi, že mu nedala prachy. Teda ona mu dala 100 tisíc a on chce ďalších 200 tisíc a povedal, že bez tých 200 tisíc sa to naozaj urobiť nedá. No nedá. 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 To je soap opera. Grungová. Asi si říkáte, proč zase máte čumět na další divnou fotku? Proč se máte koukat, když to vezmu zprava na odulýho amíka Petra Koláře a jejich dvě hnusné holky? Ano, modří už vědí, je to totiž lehce maskovaná Metallica. Metallica zahajuje každoročně slavnostní zápas sanfranciských obrů, který se pořádá už mnoho let právě na jejich počest. V rámci dny Metallica v San Francisku, že logicky. Kirk Hammett, jo, s Jamesem Hetfieldem hrajou na kytaru americkou hymnu. Možná bylo vtipnější dát azerbajdžanskou, ale hrajou prostě americkou. Truchillo, ten odpaluje, neodpaluje, ten se říká playball, a Ulrich, ten dělá první nadhoz. Tak. Motley Crue sice končí, ale to však neznamená, že nepotrebujú prachy. Povedzme si úprimne, baráky, káry a iné zábavky životné sú naozaj náročné záležitosti. A preto každý z nich si povedal, že nejakým spôsobom sa k tým prachom dostane. Napríklad taký Nicky Six si dal dokopy svoju kapelu Six AM, vydáva nový album a povedal si, že ide na svetové gigantické turné, kvôli ktorému bude naozaj konečne bohatý. Klasický americký Mexikánec Tony Campos je něco jako taková slušně využívaná, malá, šikovná, tajská metalová štětka. Protože už ho měl totiž skoro každý. Vtip. Udělal se ze Static X, následně hrál se Soulfly v mexický detový strašlivý mlátičce Asesino s ministry a teďkon konečně zahnízdil ve Fear Factory. Co k tomu jako říct? Ten kluk má styl. Ale teraz vážne, viete, čo majú spoločné? Jimmy Page, Ozzy Osbourne, Olivia Newton-John, alebo ten typek z Red Hot Chili Peppers Anthony, ktorého meno aj tak neviem povedať. Majú spoločnú novú kampaň, ktorá sa rozhodla, že dovolia medveďom, aby mohli slobodne kadiť v lese. Úplne naozaj. Volá sa to Nechajte medvede srať v lese. Every day. Thousands of moon bears get together and rave exceptionally hard for hours at a time, taking methadrine, all kinds of different party drugs. It's out of control. Someone needs to stop the moon bear raving. It's an epidemic. Zní to trošku jako hodně vykouřená sranda, ale ve skutečnosti je to docela vážná věc. Tato kampaň má za cíl zamezit bolestivý extrakci medvědí žluče na speciálních farmách v Ázii. Ty trotlové tam věřej, že když budou tenhle ten bordel pít, že to je jako všelék, od potence po demenci. Tu demenci ale, kterou trpějí ty lidi, kteří tohle to dělají, pravděpodobně ten lék nevyléčí. To vyléčí jenom klacek přes držku. Děti, neberte drogy. Keď už ich berete, tak aspoň nepašujte a keď už ich pašujete, tak aspoň v Indonézii. Tam sa nás za to naozaj popravuje. Teraz sa to udialo niekoľkým desiatkam ľudí, ktorí chytili a napriek tomu, že každý v celom svete sa k ním postavil a rozprával, že by to teda v tej Indonézii robiť nemali, aj tak sa to stalo. Ale teraz prišiel X-Rose a povedal, že on bude ten, ktorý vysvetlí prezidentovi, aby to neurobil a možno práve preto to ten prezident urobil, lebo je metalista, kto vie. Ale prišiel teda X-Rose a povedal, že on to celé zmení a že on im to všetkým vysvetlí. Tak my teda čakáme, že či práve X-Rose toto dokáže. Abraxas má novou desku, tato to není, protože ta nová vyjde teprve za 5 dnů a proto ji ještě nemáme. A je tady Slávek a Ivan, čau. Čau. Ivan Basák čau. A Slávek, kytarista, autor hudby a jediný kontinuálně fungující člen té kapely po dobu asi 40 let, je to tak? No, skoro. Ty jsi... Příští rok to bude 40. Jo, řešil jsem se, to je super. Takže ty jsi během 40 let vždycky vyhazoval, pro nějaký lidi tam se motali, navraceli se. No tak někteří odcházeli sami, jako někteří byli samozřejmě propuštěni. A tak jako tak všeli, jak to bylo. No. A teď jste v nějaký sestavě nejbližší tý původní, potom nějakým posledním reunionu? No, no tak jsme tam dva, jako takhle úplně původní ne, protože vlastně i ten jako no, zpěvák vlastně přišel až pod
nějaký čas po založení, takže vlastně jakoby už z toho úplně původního jsem tam už jako vlastně jenom já. To byly úplný začátky, takže vlastně tohle ani jako nějak posluchači nepostřehli. Ale důležité je, že vlastně seš tam zpátky, no, ty seš tam furt, ale tam zpátky Imrich, že? Což je, no. Což je, a to mi řekni, jako ten Imrich, jako jo. No. Na mě působí jako dost neřízená střela, jako je nebo není? No to je rozhodně. Ale mě, když, jako, mě ten člověk je sympatický tím, že mě přijde, to byl jeden z jako prvních pankáčů v 70. letech, takový jako mentálních tady, ne? Nebo to, zůstalo mu to? Mentálně, to jo, mentálně určitě. Zajímá mě Čeče jedna věc, jo. Vy vydáváte desku po 6 letech, protože předtím zase jste nějaký době jako spali, že jo, reunion, blablabla, tak vás tě, furt to baví? No mě to baví pořád, muzika, no. Co tě na tom jako baví takovýhle, takovou dobu? No, jako baví mě prostě hrát, no, baví mě jako hudba vůbec, no, jako já nevím, to je prostě takový, dá se říct, životní styl. A baví tě ten životní styl, takže jakoby ty mejdany, nebo vyloženě ten nástroj a vyrábění toho hluku, jako? No všechno, co k tomu patří, no tak jako třeba ráno si vstaneš, kdy chceš, jo, večer jdeš dát tak spát taky, kdy chceš a nemusíš jako... No jo, to se týká, ale tebe, když jsi hudební krentier, rozumíš to, jako, ty ostatní musí do práce přeci. No jo, no tak ale ty třeba jednou do té práce nebudou chodit, že jako tak je to, ze začátku je to vždycky hrozná dřina, jo, to je jako fakt, protože to já taky pamatuju doby, kdy jsem vozil aparaturu tramvají, jo, jako to už dneska si nikdo nemoc představit, ale jako třeba ještě se třikrát přesedalo, jo, tamhle někam na Šmukýřku jsme jeli prostě s bednou a s bubnama a tak, jako. Dobrá, že dneska to je kapitalismus, dneska můžeš metrem, víš co? Dneska můžeš, no hlavně dneska můžeš autem, že jo, protože auto už je dneska úplně běžná věc, ale tehdy to tak úplně běžný nebylo. Ivane, ty jsi v té kapele, vlastně v té poslední várce, teďko jakoby, jak to vnímáš, že stoupíš do takhle starý věci, jako? Je to jakože respekt tý, jako historii, nebo ti to je úplně na salámu? Víš co, já jsem se Slávkem v takovém zvláštním hookupu, my jsme se potkali vlastně velmi dávno, ještě na Moravě, když jsem já hrál v Big Beatu na Moravě a Slávek tam hrál s Abraxas, tenkrát jako před kapelou. To je dlouhá story s tou Moravou. Jo, nic, nejme toho. Takže to je taková glosa. A pak jsme se potkali znovu v Praze v 86. nebo v 87. 89. až, takže OK. A to byl Jan Dimbend. A tam už jsem vlastně ze Slávkem začal zase pracovat. A pak to byl Jan Dimbend, pak to bylo SJB, Slávek, Janda, Banda. Takže já jsem vlastně v tom jel více dlouho, jako, ale Abraxa jsem vždycky chtěl ochutnat. Mě zaujalo na tvém webu, když jsem tam v lesem objevil, že to je, vítejte na webu basového mága a genia. Ano, jak jsi to poznal? Jak jsem to poznal, že jsem to napsal někdo jiný, já jsem s tím nakonec souhlasil, jako, jo, ale napsal to někdo jiný, jako, jo. Nicméně, tak já se věnuju ještě taky komponování filmové muziky a jiné divadelní muziky, a takže toho dělám víc. Dělal jsem, že jsi dělal pohádky, možná, je vtipný, dělal pohádky, večerníčky fajn. A takové věci různě jsem dělal. Super, teď máte nový klip, že jo? Nový klip, no. A single z té desky, že jo? No, tak dá se říct, no, těch singlů bude potom ještě následovat více, no. Teď jsme točili další videoklip, no a tak postupně, jak to bude přicházet, tak budou nové a nové. Takže super. Asi tak 5 videoklipů. Ještě ukážu, dostali jsme trička od vás, od kluků, takže ty se čekávejte, se objeví v soutěži, samozřejmě tohle. No, tohle je takzvaně rocková verze, já mám hiphopovou. Tohle je taková jako zlatá roková. Tohle je taková napůl funky. Super, dík, pozdravujte Imricha, hodně štěstí na turné, co nás tu deskou daří. A tohle ještě dneska taky do soutěží, to je tribut, na kterém hráli teda, to ještě super, to ještě připomenu, jenom řeknu, před rokem to vyšlo, hráli tam třeba Bruno Ferrari, Viktor Dyk, Midi lidi, Tuzex, Kurtošky, prostě fakt jako výběr té scény, který se rozhodl vám jako nějakým způsobem, jak se říká, složit hold. Jo, no, jako jo, proč ne, ty, jako důchodci dobrý. No. Dík, čau. Čau. Čau, čau. Teraz by mal začínať Telegraf, ale už nemáme čas, takže pokiaľ vás zaujíma, kam ísť, tak si to pozrite u nás na stránkach finerocktv.cz a inak pozrite hokej a fandite Slovensku, nie Rusku. A súťaž. Šup! Súťažní otázka zní, protože vyhrajete lístky na motokáry, jo, tak zní, kterou nohou se na motokáře šlape spojka? Odpovědi pošlete na soutěž@finerock.com. Jo? A ještě taky k tomu máte tadyhle tričko. To je tričko pro Arnošty. Nikdo jiný to asi nesmí nosit prostě. A nebo... Arnold. Ne, jsem chtěl říct pro holky, co mají rádi, ale pak jsem to...
Hele, chtěl jsem vám pustit klip hlavně. Přistál mi na Facebooku takováhle věc. Je to brutální diskoška, ale protože ty holky jsou neskutečně dobrý, tak věřím tomu, že každý správný punkáč, metaláka nebo rocker je hlava otevřená a přející a ocení, když někdo jako opravdu umí. Koukněte se na tom, že to je podle mě bomba. Mějte se krásně, dělejte si, co chcete, klidně i to. A tak. A tak? A já to nevím. To už skončilo. A tak. Ahoj. A dovi. A dopo. I don't quit you. You look stupid and wow. Can't with you. You look dumb and wow. I with you. I got a million trillion things I'd rather do than to be with you. Little stupid and I don't give a about you or anything that you do. I heard you got a new man, I see you taking the pic. Wow. Then you post it up, thinking that it's making me sick. I see you calling, I be making it quick. I'ma answer that shit like I don't quit you. I got no feelings to go. I swear I had it up to here, I got no ceilings to go. I mean for real, how you feel? Get 2 cents if it ain't going towards the bill. Yeah, and every day I wake up celebrating. Why? Cause I just dodged a bullet from a crazy person. I stuck to my guns, that's what made me risk. That's what put me on, that's what got me here. That's what made me this. And everything that I do is my first name. These chase bread, aw damn, she got a bird brain. Ain't nothing but trilling me, aw man, silly me. I just bought a crib, 3 stories, that the trilogy. And you know I'm rolling with this up the ozone. I got a that text me, she ain't got no clothes on. And then another one text me, yo, at next. And I'ma text yo at back like I don't with you. You little stupid and wow. Game with you. Novinky z české a slovenské scény přináší magazín Help Music.